Seniori bez hranic, to je název projektu určeného na prázdniny pro starší generaci. Na Olomoucku se koná už 3. rokem pro lidi takzvaně 55+. Od tohoto věku se totiž člověk podle Evropské unie začíná považovat za seniora. Můžou seniori navštívit třeba lanové centrum, naučí se společenské tance, naučí se dokonce i street dance, můžou si vyzkoušet, jaké to je jezdit na inline bruslích. V červenci a srpnu je čeká na 30 akcí a netradičních aktivit, všechno v režii neziskových organizací a jejich partnerů. Takže letos například můžou seniori si v botanické zahradě Přírodovědecké fakulty zahrát go, vyzkoušet si, jaké to je, můžou se tam seznámit s méně známými druhy ovoce. Máme spolupráci s městskou policií, takže seniori hned jako první aktivitu 7. můžou navštívit zázemí kamerového systému. To všechno společně ve skupině svých vrstevníků. Víme, že seniori jsou rádi aktivní. Rádi poznávají nové věci, ale bohužel se stydí chodit na některé tyhle netradiční aktivity, protože by se tam potkali s mladými a mají obavy, že by se mohli zesměšnit. Tak proto jsme jim tyhle aktivity nachystali. Minulé 2 ročníky navštívilo podle pořadatelů za celé prázdniny zhruba 650 lidí. Ženy jsou aktivnější, ženy jsou odvážnější tady na tyhle aktivity a po hříchu tančit se učí chodit jenom ženy. Na některé aktivity je opravdu potřeba se přihlásit, protože například to lanové centrum, kde letos čekáme větší návštěvnost mužů než žen, je dobré, aby se přihlásili dopředu. Potřebné informace o programu a přihlašování najdou zájemci na internetu. Je to www.senioribezhranic.cz a budou k dispozici v Olomouci papírové kalendáře, kde mají kontakty na všechny organizace. Letáčky s programem mají být také v infocentru Olomoucké radnice. Všechny akce jsou pro seniory zdarma. Dotace pro pořadatele ale byly kráceny. Letos nám přispěl pouze Olomoucký kraj a to částkou 20 000. Organizátoři mají v úmyslu rozšířit projekt do dalších měst. Letos to měly být kromě Olomouce také Prostějov a Šumperk. Právě kvůli nedostatku financí k tomu ale nedošlo.